Ona Zemánková první a druhé.
do první části dnešního hra a CS Autor tým bude mít jednu závodnici ve finále 703, Tereza Moníčková bude ve finále stejně jako Monika Kučerová, BRV tým na třetí pozici, teď dojíždí Klára Wernerová a jako čtvrtá se startovním číslem 705 Jana Richterová, ten S-Bike. Ondřej Zelený, Michal Kmel, Dominik Trenka a Marcel. Bude první
a bronzový supínek pro Matěje Bedrníka, MS Bike Academy Racing, čtvrtice sporty. Daniel Bedrník se jede pro postupové místo z 205 postupů, také Matěj Bedrník, přestože Oskar Marek zle vytíral, nakonec ale Oskar Marek a Tomáš Žižek, závodníci, kteří skončí kategorii. Finále kategorie 28 na první místo 73, Terbe Závaničková si jde pro vítězství na dole na výsledku 11 Lesina Sučková a bronzová medaile v tuto chvíli bude patřit Monice Kučerové, známé první mistryně České republiky, kategorie kadete zlatá a je tady souboj o medaile číslo 2, série medailí číslo 2, opět zlato, stříbro a bronz. Ondřej Zelený rozhodně nejde vyšovat a Ondřej Zelený je mužem, který obhájí titul. Krovská predominátor Elektromarčeho zvenčeka, stříbrná medaile Michal Pesík a bronz do roku Vladislava Karáska, startovní číslo 506. Je to potvrzeno Ondřej Zelený, Michal Pesík a Vladislav Karásek, závodníci, kteří se dojeli pro zlatou, stříbrnou a bronzovou medaile. Zítřejší. Moravec tým, který má teď